noc, jo, to byl čas depešmout, jen další z příšerných mod. Pak přišlo číro jak bič, i časy kůže jsou pryč, už bylo dost těchhle hrůz, bez matku názor. Ty dál vyznávám. Já mám svý pejzy, Elvis je rozsíval báječní pejzy, dávno už dospíval, já mám svý fejzy, možná tvář to jsem já. Já mám svý fejzy, Elvis je rozsíval báječný fejzy, dávno už dospíval, já mám svý fejzy, možná tvář to jsem já. Já mám svý fejzy, Elvis je rozsíval báječný fejzy, dávno už dospíval, já mám svý fejzy, už na tvář to jsem já. Na Frekvenci 1 posloucháte Dámský klub a dnešní téma jsou potraviny, které nás zahřejou. Janí, co tebe zahřeje, kromě lásky mládí a těch podobných věcí? Tak toho se nenajíš, že jo? Ne, je teda pravda, že mě, když je zima, tak mi opravdu pomáhá si sáhnout prostě po nějakém třeba zázvoru, udělat si čaj ze zázvoru. To vlastně funguje mnohem lépe, než když si uděláš nějaký čaj klasický ovocný nebo hřmánkový. Já to úplně cítím, jak ti prolívá tělem to teplo. Zázvor je teda, to mně přijde, že to je všelék, když na mě něco leze. Zázvorový čaj. Strouháš nebo krájíš? Já spíš krájím. Fakt, jo? Tak to já právě strouhám, protože ono mně přijde, že je malinko silnější ten čaj. Takže já si nastrouhám tak lžičku, zaliju vodou, nechám 10 minut. To je hrozný vždycky čekání. 10 to čekání minut. Potom tam naperu citron, med a parádička. Takže zázvor to je všelek. Víš, co mě teda zahřívá, tak je hodně česnek. A vůbec všechno, co je takové jako pikantní. Pikantní kořeníčko, pálivý papriky, ano, ano. Chili papričky. Ano. A pak samozřejmě, ale to vás nechceme nabádat, svařák třeba. Alkohol, to je zahřívadlo. Jo, jasně. Toho se taky ale moc nenajíte. Tohle jsou taková doporučení nás dvou, ale my jsme se samozřejmě ptali i odborníků jednoho takového. Budeme mít tady na telefonu už za malou chvíli a budeme se ptát Karolíny Hlavaté, což je výživová expertka serveru Vím, co jím a piju.cz. No a otázka je jasná. Jaké potraviny podle ní nás v zimě zahřejí? Takže tušky do ruky, papíry připravit a teď už to nejlepší z muziky na Frekvenci 1. His mind on nothing else. He trades the world for the good things found. If she is bad, he can't see it. She can do no wrong. Turn his back on his best friend. He puts her down. His
Zažijte bezpečně jinou dámskou jízdu s vozem Škoda Karoq. www.novaskodakarok.cz. Frekvence 1. To nejlepší z muziky. There's a fire starting in my heart, reaching a fever pitch and it's bringing me out the dark. Finally I can see you crystal clear. Go ahead and sell me out and I'll lay your ship bare. See how I'll leave with every piece of you. Don't underestimate the thing. A fever pitch and it's bringing me out the dark. Jedná dámský klub je v plném proudu a my tu házíme doporučeníma, co všechno byste měli jíst a pít, aby vám nebyla zima, ale jsou to jenom taková naše doporučení. Zázvor, to už jsme zmínili. Pálivé koření, česnek. Je, ono toho je víc, ale jak se na to dívá výživová expertka Karolína Hlavatá? Jaké potraviny nás v zimě opravdu zahřejí? Typicky se jedná o potraviny, které obsahují bílkovinu, obsahují víc tuku, ale jsou to i obiloviny, luštěniny. Takže co nás zahřeje, dejme tomu čočková polévka, zelnice s nějakým kufem masa. Prostě to, co samozřejmě si nedáme, když je venku 30 stupňů, to chceme něco zeleného, něco osvěžujícího. Tak teď už víme seznam těch potravin, ale my jsme si říkali s Miluškou, že vlastně vůbec nechápeme, jak ty zahřívací potraviny pomáhají tomu našemu tělu, jak to funguje. A na to se budeme ptát tady na Frekvenci 1 v dámském klubu už za chvíli. Ahoj,
holky, představte si podzimní večer strávený bezpečně jinak. Vím, je to těžký, ale já už to promyslela. Romantický posezení pod hvězdama. Co? Vemte novýho Karoka, to je takový SUVčko od Škodovky. A vyrazte na jedno skvělý místečko uprostřed ničeho. Mapu vám když tak pošlu z počítače rovnou do auta. Dopravní zácpy neřešte, Karok si je odřídí sám. Brzdí a rozjíždí se a točí volantem podle ostatních aut v koloně. Jakoby říkal, já to za tebe na chvilku vezmu a ty si dodělej make-up. Jenomže to on neříká, tak to neskoušejte. Až dorazíte na místo, nastavte si luxusní ledkový osvětlení interiéru, sedněte si dozadu na vyhřívaný sedačky, dejte si lahvinku na sklopný stoleček a zírejte obrovskou panoramatickou střechou na tu miliardu hvězd nad váma. Teď mě napadá, že vlastně nemůžete pít kvůli řízení. Hele, to teď přeskočíme, já to ještě promyslím a dám vědět, jo? Vy zatím proleďte web novaskoda.karok.cz a třeba vás napadne ještě něco dalšího, jak si užít život bezpečně jinak. Kým tu spíš, můžeš dnes být celkom pokojná. Kristus nesie svoj kríž. Chlapci zomierajú vo vojnách a stúpajú rieky. Dnes nie je nik sám, je dobré byť nieký. Láska chodí po dome ako myš, kým pri mne spí. Spíš v bankách zatiaľ kradnú zlatej, dnes nám nevezmú nič. Jana z Arku vchádza do dejín a tigre sú v klietkách. Nemôže prísť a odísť viac nietka. Láska neošumcha sa ako plič, kým pri mne spíš. Ja som tvoj a nevzdráš sa, nech nemusíš báť. Viac než na južný kríž, kým pri mne.